Jedna. Tak, ahoj všichni, vítám vás u nového dílu tohoto mého podcastu a tentokrát s jedinečným Lubošem Chládkem. Ahoj, vítám tě tady. Ahoj, děkuji za takové hezké přivítání a moc si vážím toho, že jsi mi napsal a že tady můžu si s tebou popovídat. Fakt děkuji, vážím si toho. Jo, mě právě překvapilo, když já jsem ti takhle napsal, že jsi mi vlastně napsal, že dokonce i znáš můj podcast a že jsi i něco jako viděl, což mi udělalo moc velkou radost. Jo, jo, já jsem slyšel pár podcastů, ono to prostě tak nějak, jak člověk jede ten fitness svět a celkově tak má nějaký povědomí a prostě když na tom YouTube a celkově nebo zadá nějak podcast, tak mu to tam prostě vyhodí. A jo, proč ne? Proč si neposlechnu nějaký nový rozhovor, nový podcast a nějaký nový povídání? Takže jo, znám tě a právě proto jsem vůbec neváhal. To je super, to mám radost. No, já bych tě nejdřív z začátku poprosil pro lidi, co tě vůbec neznají, vůbec se právě nepohybují v tomhletom okruhu lidí, fitness, kulturistiky, aby ses v krátkosti představil, řekl něco málo o sobě a vlastně jak dlouho se třeba věnuješ kulturistice, jaký jsou tvoje cíle, něco ve zkratce. Dobře, tak já se na to vrhnu. Já jsem v podstatě, no prostě kluk z Poličky, z malebního města na východě Čech, kde jsem se vlastně narodil a vyrůstal jsem. Teďka už pár let žiju v Pardubicích, což je taky město na východě Čech, ale už trošku větší. Že jsem vlastně šel do Pardubic, dejme tomu, i za nějakýma většíma možnostma, lepšíma posilovnama a v té době i samozřejmě ženskýma, to je jasný. Že mě bylo 23 a v podstatě jsem se přestěhoval teda do Pardubic a začal jsem cvičit někdy vlastně v 15 letech, kdy jsme si tak nějak s kámošem na základce řekli, že prostě půjdeme na tu střední školu, to prostě začneme cvičit, ať se líbíme holkám, že jo, samozřejmě, to prostě, ať na nás letěj. No a nějak jsem prostě k tomu čuchnul, vydržel jsem u toho. A to bylo vlastně v 15 a potom v těch někdy 23 jsem začal závodit, což bylo rok 2014, takže dejme tomu v kulturistice se věnu nějakých 7 let. A fakt mě to celkem jakoby nadchlo a našel jsem se v tom. A je to takový prostě, nedokážu si jakoby skoro den bez tréninku už představit, prostě je to jakoby součást mýho života. A jak se ptal na ty cíle, nebo kam, dejme tomu, směřuju, tak já už říkám, že jsem si vlastně všechny cíle splnil, nebo splnil jsem si víc, než jsem chtěl, a protože jsem nikdy nedoufal v to, že bych mohl třeba někdy nějak jako třeba uspět, nebo nedej bože něco vyhrát. Takže říkám, že už jakoby jedu navíc, že cokoliv teďka navíc, prostě, nebo cokoliv se podaří, tak jak je fakt jako bonus prostě do toho mýho života. A v podstatě, když to tak jako blbě řeknu, tak jako nemám nějaký ani cíle. Prostě dělám to, protože mě to baví a samozřejmě, když už se někam připravuju, tak jako chci vyhrát, to je jasný, jo. Takže cíle, když už se připravuju, tak vyhrát. Ale nemám nějaký takový ty sny o Olympii a takový, zase se držím nohama na zemi a asi vím, kde je moje místo. Takže takový nějaký jako představení, kdo jsem. A když jsi vlastně říkal, že už jsi nějaký ty své cíle splnil a že teď už je to vlastně jenom nějaký bonus navíc, co jsi jako považoval za ten největší vlastně úspěch, kde jsi fakt řekl, jo, tohle jsem přesně chtěl, proto jsem se vlastně na tom makal a co ti udělalo vlastně tu největší radost, ten pík? Jakoby těžko vytáhnout asi možná jeden okamžik, ale začalo to, dejme tomu, když jsem vyhrál mistrovství světa federace VFF v roce 2016, kde jsem vlastně získal svůj jakoby první profesionální kartu a tam to byl jakoby takový zlom, že jsem opravdu jako chtěl, to fakt jako potom jsem toužil a prostě jsem si řekl, tohle vyhraju. A prostě fakt jsem si šel za tím a povedlo se to, takže to byl takový ten moment, když jsem si řekl, jo, prostě mám jakoby splněno, dejme tomu, ale potom přišly do budoucna i asi jako hodnotnější úspěchy, jako je třeba vítězství na British Finals, vlastně federace PCA v Anglii. To bylo ještě mezi amatérama, ale jakoby toho si hodně vážím. A teďka vlastně dejme tomu i před 14 dnama
A 2 roky zpátky, vlastně na téměř stejném místě nebo na stejné soutěži, se mě podařilo vyhrát profesionální soutěž v federace PCA, vlastně v open kategorii, v té nejvyšší, kde vlastně před 2 rokama jsem tam porazil Petra Molnára, což je taková legenda. Dneska už závodil i na Olympii. A vlastně před těma 14 dnama se to podařilo zopakovat, takže to beru asi za takový ty největší úspěchy. Tak to obrovská gratulace. Děkuju. A vlastně ty jsi mi říkal předtím, jsme šli nahrávat, v kolik tak zhruba budeš potřebovat končit, že půjdeš na kardio, jestli si to dobře pamatuju. Takže předpokládám, že ještě tě něco čeká. Je to tak, vlastně příští neděli mě čekají závody v Anglii a to bude vlastně pro mě konečná vlastně ukončení sezóny. Je to vlastně soutěž profesionální zase PCA a je to teda v Anglii, v Birminghamu, takže jakoby svoji přípravu teďka směřuju tam a bude to vlastně takový jakoby vrchol. Je to možná si myslím, že i letos právě nejprestižnější nebo největší soutěž v té federaci. Takže se budu snažit samozřejmě udělat nějaký pěkný výsledek. Top 3 by byl pro mě splněný sen. To by bylo opravdu úspěšný a měl bych takhle jakoby odškrtnout to. Ale když to nedopadne, tak svět se nezboří. No jasný, jako to ti určitě budu držet palce, ale jestli to dobře chápu, tak máš v podstatě nějakých 10 dní do závodu, je to tak? Ano. Tak jak to, že si tady se mnou zvládáš takhle v klidu jako povídat a jako nechceš mě třeba zabít nebo jako neležíš někde v koutě a neumíráš hlady, jak to, že máš takovouhle dobrou náladu? Ale v podstatě, jako ptají se mě na to samozřejmě lidi a já nevím, jestli to je už těma rokama, kterýma to dělám, že už to tělo je nějakým způsobem zvyklý, ale když to tak nějak řeknu aktuálně, tak já jsem na nějakých 4000 kaloriích, mám něco přes 400 sacharidů, a takže já se cítím fakt dobře. Tak Jo, to a tyhle kalorie v podstatě budu držet ještě v pondělí, a potom v úterý mě začne nějaká jakoby superkompenzace, kde nepůjdu samozřejmě na nulu, nějak to jakoby jenom podseknu trošičku, aby se ty svaly jakoby vyprázdnily a pak je budu zase plnit. Ale říkám, mě většinou po té první soutěži se mě strašně nastartuje metabolismus. Jako já celkově v dietě i na tu první soutěž jsem nemusel jít pod 250 sacharidů, což je chud jako pěkný. A po té soutěži se to prostě trošku jako rozjelo, takže já jsem říkal něco přes 400, něco okolo 400 a prostě toho jídla jako je dostatek, takže a ta forma právě se drží, snažím se to právě, mám ty vysoké sacharidy právě kvůli tomu, abych držel nějakou tu svalovou plnost, protože přece jenom závodím v tom Openu, budou tam velký kluci, takže to zase nechceš přesušit a hledáš takovou tu hranici, kde jako to je ještě plný, ale kde zase nepálí svaly, tak nějak si s tím hraješ. Takže proto jsem ještě takový jako v pohodě. Ale to přijde, ještě to přijde. A co třeba tuky? Kolik máš tuku, když máš takhle jakoby relativně hodně sacharidů? Je, teďka bych asi ti možná kecal, ale myslím, že jsem někde kolem 60. Já jsem to nedávno dával do stories, ale ty čísla si nepamatuju. Myslím si, že to bylo 400 bílkovin, 430 sacharidů, a kolem 60 tuku, jestli mě paměť neklame. No Ale každopádně, jako formu máš neskutečnou. děkuju. Tak, ale jak já vždycky říkám, my co nemáme svaly, tak musíme mít formu, no, protože jinak nezaujmeš. No, ale jako to je prostě jedna z věcí, se kterou ty jsi mi jako neskutečně jako utkvěl v paměti, protože kulturistů, fitnessáků je prostě na sociálních sítích hromada, jo, prostě jako to člověk vidí, jako toho dneska každý druhý prostě je velký, svalnatý, super, ale ta úroveň té separace, kterou ty máš, jako to je jako něco neskutečného, to, co já jsem jako viděl, že prostě jak ty jsi jako napluhovaný, nařezaný, tímhle si mi fakt jako utkvěl v paměti a úplně to jsem si říkal, to jako normálně podle mě většině lidem se prostě kulturistická postava jako nemusí za stolik líbit. Říkají si, jo, to už je moc, ale tohle to podle mě musí ocenit i jako normální člověk, že si říká prostě, že to vypadá jako dobře. No, hele, tady budou asi, ale za první děkuju. A za druhý jsou vždycky dva tábory lidí, kteří prostě řeknou, že už to je prostě jako moc. Ale na jednu stranu
ty lidi, co mě znají, nebo to, co jako mě sledují, tak ví, že to na té formě jakoby stavím a mají k tomu jakoby určitý nějaký, jako i když se jim to nelíbí, tak jako chápou tu dřinu, která asi zatím musí být. A taky říkají to třeba jakoby i v rodině lidí, že neví, jestli jim to přijde hnusný, anebo jestli to obdivujou vlastně, jo? Že prostě ty misky vach tam prostě takhle jakoby jsou, že jako na jednu stranu fanděj obdivujou, na druhou stranu se jim to pochopitelně nelíbí, protože to je jakoby extrém. A samozřejmě to taky nejde držet úplně celý rok, i když se snažím nějak jakoby vypadat a jít nějakým způsobem jako příkladem, že není prostě důležitý mít objem jako objem, ale prostě nějaký rozumnou nabírací fázi. No. Ale děkuji ti za pochvalu. No, musím se tě zeptat, jako jakým způsobem ty si třeba k takovýhlemu jako levelu vyrýsovanosti došel, protože je to nějakým způsobem tím, že už se v tom pohybuješ jako delší dobu, že postupně to tělo se, co příprava, to najednou jakoby reagovalo líp, vypadalo líp, nebo jsi byl prostě vždycky od mládí jakoby takový ten typ ektomorfa, který automaticky držel menší procenta tuku a byl prostě takový vysekanější? No, začnu od konce. Mm-hmm. Já v podstatě, když jsem začínal cvičit, tak jsem měřil 180 cm, což je to, co mám teď, dejme tomu, a vážil jsem 55 kilo a neměl jsem břišáky. Mm-hmm. Prostě jakoby nebylo nic. Břišáky jsem začal vidět až někdy po 4-5 letech cvičení, dejme tomu, někdy v 19 letech, nebo kolem 20. Takže jako já opravdu nejsem úplně ten typ právě toho ektomorfa, jak by se mohlo zdát. Jo, takže já jsem byl takovej vyzáblej, jakoby, nevím tomu skinny fat, jako, ale nevím, jo, já jsem spíš takový ten typ, který jakoby těžce nabírá svaly a snadno nabírá tuk, ale když už to jakoby vydětím, tak prostě ta kůže zas má dobrou genetiku, že je jakoby tenká, že tam není prostě ten tlustekej film vody, že prostě ta kůže není hrochovitá a když už to vydětím, tak to fakt jako vypadá pěkně prorýsovaně, prokresleně a jsou tam vidět ty detaily. Ale když jsem právě samozřejmě byl na své první soutěži, tak jsem takovýhle formy jakoby nedosáhl. Jo? A postupem času, jak se poznáváš, jak jakoby každá ta příprava je potom pro mě jakoby lehčí, protože už vím, co a jak. Ono je to i něco jiného, když prostě máš nějakých třeba 80 kg, anebo prostě 110 nebo 105, že prostě máš větší množství těch svalů, ty samozřejmě líp pálej ty tuky, takže vždycky každá potom ta dieta je taková jakoby pro mě kratší, protože to tělo to jako rychleji prostě pálí a zároveň ten tuk v těch dalších přípravách už není jakoby tak zažraný, jako když jdeš do té první, že prostě to byl ten letitej, jako dejme tomu tuk, kterýmu se pravděpodobně to tělo nechtělo tak zbavovat. Mm-hmm. Ale když už tu formu jakoby jednou uděláš, tak potom už to jde s nás a samozřejmě jakoby velkým vývojem, ať už co se týče tréninku, jakoby skladby, struktury a co se týče jídla. A tam si myslím, že jsem prošel jakoby největším asi jakoby vývojem a myslím si, že právě jakoby to jídlo. No takhle, všechno je důležitý, jak trénink, tak jídlo, tak všechno prostě. Ale že to jídlo fakt jako hraje tak nějak jako trošku ten prim, dejme tomu. Jo, takže si myslím, že potom, když to vezmu jakoby dokupy jako genetika, nějakým způsobem jídlo a konzistence, tak prostě potom se podaří to skloubit a udělat nějakou jakoby pěknou formu. Ale když se mě třeba někdo jako zeptá, jak to jako děláš, že máš jako formu, nebo že máš tu napruhovanou prdel a tak, tak já prostě jakoby s nadsázkou odpovídám, prostě držím dietu tak dlouho, dokud to tam není. A ono jako svým způsobem je to pravda. No jasný, no, jako jestli někdo jako ty s tvojí formou říká, že špatně nabírá svaly a dobře nabírá tuk, tak já už tohleto musím prostě přestat říkat, protože to prostě nejde, jakože já vždycky říkám, že já jsem takový ten skinny fat, který špatně nabírá svaly a dobře nabírá tuk, jo, ale když to srovnám jako s tebou, tak to je zase úplně jiná úroveň, no. No ale jak já říkám, taky to nebylo jakoby ze dne na den, jo, člověk prostě prošel nějakým vývojem
a vlastně dneska cvičím 16 let, takže prostě už se jako nějakým způsobem poznal, měl jsem kolem sebe jakoby dobrý lidi, kteří mě právě v té stravě hodně poradili a pomohli a dali mi nějaký jakoby směr a myslím si, že to mi jako taky hodně pomohlo. A já jsem právě jakoby takový ten typ člověka, který jako má rád ten řád a prostě vydrží jíst prostě celý rok, každý den to stejné jídlo ve stejný čas. A myslím si, že i to prostě jakoby hraje nějakou tu roli. Někdo říká prostě, že jsem až jako nějaký autista, jo, nebo tak, ale prostě mám rád ten režim a ono to prostě pak ty pucle do sebe zapadnou prostě, no. Takže tak. No jasně, no, jakoby je to na jednu stranu to právě může na první pohled působit jako to bláznoství, jako ne, že člověk je jako mentál, že prostě ježiš, když na to koukne nějaký úplně cizí člověk, co se prostě vůbec nezajímá o zdravý životní styl, tak si řekne, ježiš, ty si všude nosíš krabičky, ježiš, ty musíš každý den cvičit, ale jakoby když v tom člověk jako je, tak naopak mu je to strašně příjemný, ten řád, co má v tom životě, ano. Že ví, co to tělo prostě potřebuje, co mu, na čem se cítí dobře, po čem vypadá dobře a je to naopak jakoby strašně příjemný a člověk pak, když už umí poslouchat to své tělo, tak je jakoby, není tím jakoby posedlej, že by si nemohl dovolit nějaký cheat, že by si nemohl dovolit zajít prostě na dobrý jídlo nebo dát si nějaký rest, když to prostě člověk umí jakoby s tím zacházet s tím tělem, tak naopak je to za mě jakoby taková svoboda. Já vždycky říkám, že svoboda, teda disciplína rovná se svoboda, jo? I když to tak na první pohled nemusí jakoby působit, že disciplína, že člověk musí něco furt dělat, ale ono to naopak je jakoby takový příjemný mít ten režim. To je zajímavá myšlenka. Já jakoby ten režim právě mám rád a ono je důležité i mít kolem sebe lidi, kteří to pochopí, kteří to jakoby tolerujou a jako respektujou a vědějí, že to je vlastně něco, co ty musíš dělat, že to je jakoby, dejme tomu, tvoje práce. Jo, protože prostě, když seš jako profikulturista, tak prostě je to tvoje práce a nebo jakoby, když seš trenér, tak zase je to tvoje vizitka, to, jak vypadáš. Že jo, prostě ty, to tvoje tělo je prostě reklama, když to tak řeknu. Takže prostě manželka ta to chápe a když se jde někam na procházku, tak se prostě jde, teď je čas jíst, tak se zastaví na pařezu, já se za 10 minut najím a pokračuje se dál a prostě jde to, jo, jenom musí člověk kolem sebe mít jako trošku tolerantní lidi, na kterých prostě jsem měl štěstí a který tě prostě v tom i podpoří a necítíš se prostě nějakým způsobem blbě nebo trapně a máš vlastně prostě všechno, co potřebuješ pro to, aby se mohl nějakým způsobem vyvíjet a prostě pokračovat v tom. Jo, takže to zázemí je taky důležitý a to pochopení lidí okolo. A říkám, no, prostě to tělo i potom i jinak funguje, líp funguje, když prostě máš tu disciplínu, že jo, máš ten řád a prostě víš, že prostě v 7.30 bude snídaně, že v 10.30 bude svačina, 13.30 oběd a to tělo už je na to tak nastavený a to trávení a všechno, že si s tím daleko líp poradí s tím jídlem, protože ví, že tam prostě v ten moment přijde tohle jídlo, přesně to stejný jako včera, předvčera a rok zpátky prostě, to stejný jakoby jídlo a krásně ty živiny prostě využije a cítíš se dobře, jo, prostě úplně jinak to tělo pracuje. Já jsem třeba právě takový typ, že buď jdu úplně naplno se vším všude, jak má být, a nebo se mi do toho jako nechce vůbec. A mě by zajímalo strašně, kdy u tebe přišel takový ten zlomový bod, kdy jsi právě řekl, že jo, kulturistika je něco, co bych fakt chtěl dělat úplně naplno, co mě strašně baví a chtěl bych, aby mě to živilo. Protože já třeba, když jsem začal cvičit, tak zhruba, já teď nechci kecat, ale kolem prvního roku toho cvičení, já jsem si řekl, tyjo, musím si dát nějaký cíl, jinak se na to prostě za chvíli vykašlu a přestanu cvičit a budu prostě tlustej. A nevydrží mi to stejně tak jako většině mým kamarádům. Takže já jsem si dal jako cíl, že si chci udělat jako trenérský kurz, že chci začít pomáhat lidem kolem sebe a že si chci dostat na nějaký první závody v men's physique prostě do dorostu nebo juniorů nebo něčeho takového. Protože jsem si dal ten cíl a
To bylo podle mě jedna z věcí, které mě u toho fakt udržely, protože jsem měl za čím se hnát a to mě strašně na tom bavilo, že jsem fakt mohl jít jakoby naplno. A mě by zajímalo, kdy ten zlom přišel u tebe. Jsi vlastně říkal, že kolem těch 15. roku vlastně, že si tak nějak cvičil s kámošem, aby si prostě vypadal jenom líp. A kdy se to zlomilo vlastně? Ale já člověče nevím, jestli já jsem měl vůbec jako nějaký takovýhle zlom. Já chápu, na co se asi jako ptáš, ale prostě mě cvičení jako baví. Já ne, jakoby nepotřebuji mít cíl. Prostě já budu cvičit, i když prostě nebudu závodit, i když nebudu mít jakoby, když nebudu prostě mít nějaký termín závodu, tak stejně budu cvičit a budu se snažit cvičit tvrdě, budu se snažit někam posouvat, protože jakoby mi to dělá jako dobře, když to tak prostě řeknu, jo, to, že máš zničený svaly, nebo že jsi napumpovaný a že se někam jakoby posouvá, že vypadáš líp a líp. Takže říkám, jakoby nepotřebuji mít cíl v podobě nějakých závodů, prostě to tak nějak jako přišlo prostě do toho života v těch 15. Prošel jsem nějakým jako vývojem, ale prostě mě to jako, jakoby baví, jo, že prostě teď jsem si třeba oblíbil hrozně poslední roky trénovat hnedka jakoby ráno po probuzení, skoro na lačno. A prostě ráno vstaneš a prostě dáš tam třeba jenom protein, nějaký tak trošku tuku a za půl hodiny budeš prostě na trénink a to je to ideální ráno pro mě. A jako už si to nedokážu asi ani jinak představit. Jo, buď to je trénink a když je rest day, tak prostě si dám kardio. Jo, ale prostě vždycky každý ráno tam prostě je buď to trénink a nebo to kardio. Takže když si se ptáš na nějaký zlom, tak jako asi vlastně nebyl. Prostě mě to cvičení jenom baví. No. Jo, jak to je to zajímavá ta otázka, že mě to takhle nutí se zamýšlet jakoby i nad tím, jak já vlastně k tomu přistupuju, protože já sám si takovou otázku nepoložím, takže ti za to děkuju. No, bylo to jako dobrý, no, občas se na takovýhle věc jako pozastavit a zamyslet se nad tím. A já jsem obecně takový jako dost filozofický typ, který furt nad věcma jako přemýšlí a proč je to takhle, jak by to mohlo být jinak a co kdyby se stalo něco jiného, takže možná i ve výsledku dobře, že tady dělám tyhle ty podcasty a ptám se takhle lidí, protože to pak samotným jim dává takový nový myšlenky, no, ale jak jsem... Nám to může posunout někam dál, taková otázka. No, ale jak jsi mluvil třeba o tom, že tě jako baví ten trénink, že já třeba teď, jak jsem se připravoval na poslední závody do Men's Physique, tak jsme se vlastně s Alešem, který mi pomáhal s tou přípravou, domluvili, že nakonec té přípravy jakoby vynecháme nohy, protože to je přece jenom schovaný v těch fyzických šortkách, že prostě ty nohy vynecháme a budeme jenom se zaměřovat na ten vršek. A mě to taky právě strašně baví prostě cvičit každý svoj, někdo se vždycky ptá, jaké je tvoje nejoblíbenější partie. Já mám prostě rád všechny, jo, a teď ty nohy mi tak strašně chyběly a já jsem je předevčírem, teď nechci kecat, nebo včera, jsem je úplně jako zničil na tom tréninku, poprvé prostě po té přípravě, jakoby, a po těch závodech. To teď úplně trpím, já nemůžu vyjít schody, ale strašně mi to prostě dělá dobrý pocit, jo? Strašně se mi to líbí, takže jako ta bolest je jakoby prostě příjemná, jak to člověku jako připomíná, že ty svaly prostě zničil. No a když jsem to tak jako nakous, máš ty nějakou oblíbenou partii, něco, co tě baví, prostě, že si vždycky řekneš, jo, dneska cvičím kozy, nebo jo, dneska cvičím záda? Hele, nohy, jako ono to je takový trapný říct nohy, jo? Ale protože je to jako moderní, jako samozřejmě nohy tě baví, ale máš z toho respekt a takový, jakože ty vole, bude to těžký. Ale jako ten, pak když už jsi po tom tréninku nebo v něm, když se rozjedeš, tak jak to je super, tak tě to fakt jako baví. Prostě jsi rád, že to prostě bolí a tak, ale před tím tréninkem jako nechce se ti úplně, jo? Ale třeba jako jak říkáš, na ty prsa, ale to se ti chce vždycky prostě. Jo, třeba to úplně nemusím, taky biceps, i když ho mám v podstatě, mám nejlepší partii a jakoby dobře mě jako reaguje, tak ten bicák mě prostě jako úplně nebaví, ale zase jako když se rozjedeš, tak jako jo, jako odcvičíš ho, že jo. Ale nejvíc asi ty nohy, prsa, záda a ty menší partie jsou takový, jako, ale jako nesere tě to. Je ten biceps, nesere jako nejvíc, ale to spíš, no, ty nohy,
nohy, hrudník, záda, ty jsou fajn, ty si, tak na to se vždycky těším, ráno udevřeš oči a jdu na to. Přesně, přesně, no. A jako těžko říct, čím to je, je možný, že to je takovou tou, jakoby, já nevím, mně se třeba hodně líbí, jakoby ten pocit toho, jak sundáš ten pump cover, jo, tu mikinu, a teď prostě máš jakože fakt nafouklejší ty kozy, nebo máš fakt prostě nafouklý ty ramena, úplně je to jako příjemný pocit se vidět v tom zrcadle prostě napumpovaný. Jak se měníš při tom tréninku, že prostě jdeš na trénink nějaký a odcházíš úplně někdo jiný. Ty to napumpovaný, prostě žilnatý, rozpumpovaný. Jo, tak to je taky fajn. No. Nejhorší, že takhle ty změny mně přijde, že jsou nejvíc vidět právě v dietě, když už jsi fakt jako vysekaný. Ale když jsi jakoby v objemu takový zatažený, tak prostě jsi na začátku stejný a na konci. Prostě. Jo. Možná tam jediný ten psychický aspekt toho, že člověk je prostě nabuzený, napumpovaný, tak jako má lepší náladu, ale v podstatě vypadá furt stejně. Jo. Ale v té dietě je fakt, že tam, jak se člověk zahřeje, nažene tam tu krev, tak najednou ty žíly vylezou, úplně se to napruhuje, vypadá to prostě líp. No. Že když jsi v objemu, tak ty svaly jsou narvaný glykogenem furt, že jo? Mm-hmm. Jak jsi furt prostě tak jako plnej a tak, ale když jsi v té dietě, tak ho tam právě tím tréninkem dostaneš, že jo, a všechno a zvětší se víc a všechno to ještě vyleze. No, my jsme jako, aniž bych si to uvědomoval, celkem hezky probrali stravu u tebe a i ten trénink a musím na to téma taky narazit, samozřejmě zakázané látky, anabolické steroidy, a ačkoliv je to celkem hodně kontroverzní téma, tak třeba mě teď hodně zaujala kauza vlastně s Alešem Lamkou, kde každý na něj teď jako reaguje a každý na něj má nějaký názor, že to zvládne, teď začal právě brát anabolické steroidy, vlastně dlouho dobý naturál a teď, jak říkáš, že jste dostat na Olympii. No a mě by zajímalo, jestli si myslíš, že ty zakázané látky jsou prostě něco, co člověk, čemu se nevyhne, pokud chce být nějakým způsobem úspěšný jakoby kulturista. A když už se někdo rozhodne třeba, že by opravdu chtěl jít tímhletím směrem, touhletou kariérou, kdyby podle tebe nějakým způsobem měla přijít ta první myšlenka něco si o tom zjistit. Jo, jestli je to po plácnu po prvním roce cvičení, mám si o tom něco začít zjišťovat, je to po 5 letech cvičení, je to po první soutěži, nebo je to po vyhrání nějaký soutěže, jo, kde vlastně třeba pro mladý kluky, co nad tím letím teď přemýšlej, je podle tebe nějakým způsobem ta hranice. Rozumím, rozumím. Já, tohle je jakoby, dejme tomu téma, o kterém já se úplně jako nerad bavím, nerad to rozebírám, ale něco ti k tomu samozřejmě řeknu. Takže jakoby nerad tohle to téma vkládám do povědomí lidí. Prostě nerad to jakoby šířím, aby se o tom víc mluvilo. Myslím si, že když byla pod tím taková nějaká ta rouška toho tajemna, že to bylo mnohem, mnohem lepší a dostali se k tomu jenom ty, co se k tomu dostat měli. Takže určitě víš, o čem mluvím, kdo to tady takhle jakoby roznesl a tak. A potom otázka je, co považuješ jakoby za úspěšného jakoby kulturistu. Jestli je možný být úspěšný kulturista bez dopingových látek? Ano, můžeš být úspěšný kulturista v naturálních federacích, můžeš být úspěšný kulturista jinde. Vy zprávě jste příklad Aleš Lamku, tak to je velice úspěšný naturální kulturista. Honza Caha a spousta jiných. A právě jakoby Aleš udělal, nebo si postavil právě kariéru na tom, že je naturál. A myslím si, že ho sleduje, nebo dejme tomu, ho sleduje víc lidí, nebo dá na něj i víc lidí, než právě na ty, kteří se prezentovali právě na té druhé straně. Jo? Že má i víc jako odběratelů a větší podle mě jakoby dosah a úspěch, dejme tomu. No, hlavně mezi těma, jakoby, já nevím, nechci říct, jakoby, no, rozumnější, ale i třeba starší populací nějakou, že je může motivovat samozřejmě, Aleš se teďka vydal nějakou cestou, což je samozřejmě jakoby jeho rozhodnutí. Já osobně si myslím, že to je chyba, ale kdo já jsem, abych to soudil, že jo, myslím si, že to mohl dál prostě stavět na tom,
Ale říkám, prostě do hlavy mu nevidím, je to jeho rozhodnutí, ale já si myslím, nebo já osobně si myslím, že to byla chyba a to je tak nějak. Takže jakoby úspěšný rozhodně můžeš být, jenom záleží fakt jakoby co je tvůj cíl, pokud chceš být prostě IFBB pro a chceš na Olympii, tak samozřejmě to bez dopingu nejde. A prostě teď je otázka na to, ta otázka, jestli jako na to máš, protože jako to jako nezjistíš, dokud to nevyzkoušíš vlastně, protože každý na to reaguje jinak. Ale je dobrý být trošku jakoby nohama na zemi a nemyslet si, že zrovna jako já jsem ten vyvolený, který se na tu Olympii dostane, protože věřím, že kdybys ten vyvolený měl být, tak to poznáš. Že prostě ti ty svaly prostě rostou víc než ostatním a že prostě daleko vyčníváš, tak jako vyčníval třeba Ronnie Coleman za své naturální éry. A ne, že jsi prostě průměrný cvičenec a v domnění, že když něco tam dáš, tak z tebe bude rovný. Nebude. Jo. A otázka, já tady nechci jakoby dávat nějakou radu, kdy třeba s tím začít, co a já. Pro mě jako ideální nikdy. Mm-hmm. Prostě ne. Jo, jako jo, takhle, pokud prostě máš ten talent, tak to poznáš a víš, že to tam můžeš dát a pokud ho jako nemáš, tak si ho nevysypeš. Jo, nebo prostě takový je jakoby můj pohled, dejme tomu nějakou jakoby hormonální terapii třeba nad 40 let, když ti je a tvůj testosteron ti klesá, jo, OK, prostě s rozumem. V tom věku už máš nějaký rozum a víš, že prostě to tam nebudeš střílet jak blázen. Ale jakoby nechci říct po 3 letech cvičení, nechci říct po 5 ani po 10. Prostě u každého to bude jakoby jiný. Takže za sebe nedokážu jakoby říct nějakou hranici. Jo, já jsem strašně rád za tu odpověď, jakou jsi mi vlastně dal, protože je to podle mě skvěle řečený a to s tím třeba poznáním toho nějakého potenciálu, já když to třeba přirovnám k bojovým sportům, jo, člověk, co prostě si řekne, jo, teď je to strašně populární, bojový sport je MMA, já budu prostě druhý Carlos Vémola, zajde si na první trénink, tam dostane strašně na budku a prostě to ego mu sleze a řekne si, jo, hele, asi na sebe budu muset začít jakoby makat a jakoby dobrý, jo, je nohama na zemi. Ale třeba jakoby v tom fitness, v té kulturistice, to samozřejmě není tak rychlý, jo. Člověk tam začne cvičit a má nějakou tu představu, že jo, když tam něco pošlu, jo, tak za pár let půjdu třeba na tu Olympii, budu ten nejlepší tady, jo. Ale bohužel to zjistí až pak třeba pozdě, až když už to právě dále od nějakého známého kámoše prostě takhle vezme v té posilovně a bohužel pak už tam jakoby přichází ty problémy, člověk si to neuvědomí, že na to třeba vůbec jako nemá tu genetiku, nemá ten potenciál, že by ho to třeba ani ve výsledku na té vrcholové úrovni nebavilo a že by vlastně vypadalo 100x líp úplně naturálně, takže vlastně jsem strašně rád, že si vlastně odpověděl. A nebo i naturálně udělal daleko lepší kariéru a větší biznis. Přesně. Jo. Takže já ještě jakoby co jsem jakoby chtěl, teď mě to úplně vypadlo. ještě něco dodat skrz stravu, ale nějak jsem to úplně ztratil. Možná že si vzpomínám. No, možná se k tomu když tak dostaneme, ale každopádně ty jsi jakoby nakousl právě třeba nějak po 40, kdy ten testosteron dáš nějakým způsobem sám od sebe jakoby padat dolů, tak tam třeba jakoby, že už by se nad tím dalo třeba přemýšlet, že tam už člověk má přeci jenom nějaký jakoby rozum a já bych právě chtěl jako narazit na to teď trošičku z pozitivnějšího hlediska, jakým způsobem naturálně podle tebe nejlépe zapracovat na tom zvýšení toho testosteronu, ať už to bude právě třeba
trénink, kde já právě, jestli se nepletu, tak ty si sám třeba zkoušel ten vlastně fast trénink, myslím, že se to jmenuje ten full body, který je za mě prostě skvělá věc, nebo co se týče třeba stravy, spánku, nebo nějakých doplňků stravy, vitamíny, minerály, jestli jsou třeba nějaké věci, které by si vypíchl a třeba mohl doporučit pro to, co nejlepší naturální vlastně podporu. Optimalizaci. Optimalizaci. Ale určitě vždycky základ bude strava, která bude bohatá na kvalitní tuky. Jo, kdybys prostě měl přijímat alespoň třeba, dejme tomu, ten gram tuku na kilo své váhy, dejme tomu. Jo, záleží potom samozřejmě, jestli jsi nějakým nabíracím nebo prostě dietním období, ale jakoby tak nějak jako nějaký ten střed kolem toho gramu se pohybovat, protože samozřejmě tuky ovlivňují tvoji hormonální tvorbu prostě v těle. Pokud jich máš nedostatek, tak prostě se nemají z čeho, jakoby, dejme tomu, tvořit, nebo nemají ten základní nějaký stavební kámen pro to. A je to jak u ženských, u těch hlavně, tak u chlapů. A samozřejmě ty tuky musí být nějakým způsobem pestrý a kvalitní. Ono spousta lidí říká právě, jakože arašidový másla, ořechy a to kvalitní zdroje tuků, samozřejmě bez zesporu, jenom mají velkou převahu omega 6 mastných kyselin. Takže jakoby na to pozor. A nestavit právě jakoby ten jídelníček na tomhle, na těchhle jakoby ořeších, protože zase ty omega 6 mastné kyseliny jsou prozánětlivý. Takže si tím můžeš právě podporovat zánětlivý procesy v těle. Takže určitě to kombinovat. Prostě když si dáš do jednoho jídla ořechy, třeba nějaký kešu nebo arašidák, tak si dáš do dalšího jídla třeba sardinky nebo losos nebo prostě něco. Nebo si dáš lněný olej nebo třeba konopný olej, taky fajn, jakoby zdroj omega 3. A prostě to nějakým způsobem kompenzovat. Takže jakoby právě se zaměřit na ty kvalitní tuky v tom jídelníčku. Samozřejmě trénink a celkově pohybová aktivita, nekouřit, nechlastat a hýbat se. Je už jakoby podle mě v podstatě jedno. Měl by tam být zastoupený jak silový trénink, tak to kardio. Ale zase dbát na tu na regeneraci. Protože ty, když budeš prostě přepalovat ten nervový systém a přepalovat to tělo, tak ono se zase začne bránit a ten toho testosteronu zase budeš přetrénovaný a bude ho mít jakoby mý. Takže prostě zase, když už cítíš, že ti třeba klesá výkonnost, že prostě jakoby už ta síla prostě nějak jakoby odchází, tak zase trošičku zvolni. Jo? Nebát se, spousta lidí si prostě bojí dát den dva volno, že prostě jakoby o něco přijdou, ale právě naopak zase ten hormonální systém má nějaký prostor se nějakým způsobem zpamatovat. A ještě bych chtěl jakoby říct, že taky samozřejmě množství podkožního tuku, jaký máš, pokud budeš mít vysoké množství podkožního tuku, dejme tomu třeba 20% a vejš, nebo 30, tak budeš mít spíš jakoby nižší testosteron a vyšší estrogen. A zase, když budeš úplně jako vydietěný, tak třeba i právě naturální kulturisti, zmiňoval to ve videích i Lukáš Topinka a jiní, tak prostě měli skoro nulu, jo, když už byli před závodama, protože zase to tělo má málo tuku, je to pro něj jakoby nefyziologický a ono se jakoby nechce množit, dejme tomu, jo. Ono prostě to jakoby začne potlačovat. Takže bych doporučoval se držet, dejme tomu, mezi 10-15% tuku během jakoby celého roku, nebo prostě to považuji za takový nějaký jakoby zdravý optimum, kde to tělo právě má ideální podmínky pro to, aby ten testosteron byl na jakoby dobré hranici. A jinak samozřejmě pomáhá určitě zinek a spousta jakoby i jiných bylinek, jakoby tribulus a tak, ale nemyslím si, že to je to gro celý toho příběhu. Jo, že to budou hlavně tyhle ty tři věci, jakoby pohybová aktivita s dostatečnou regenerací a prostě ty tuky v tom jídelníčku. Určitě no. K tomu testosteronu vlastně, že
to tělo nemá se ani chuť rozmnožovat. To je naprostá pravda. Člověk, když už je prostě ke konci té přípravy, tak prostě sex už jako to je tabu, bohužel. To prostě člověk se může snažit, ale když už to jde, tak prostě je velmi stěžka, takže prostě to dělá, to nemá chuť, nemá, šetří energii a nejde to úplně tak dobře, no, ale... Stejně to funguje i u ženských, který vlastně potom třeba v závěru té přípravy dost často přijdou právě o menstruaci. A nemusí to být i v závěru přípravy, pokud dělá jakoby dlouhodobě nějakou dietní chybu, tak prostě může na několik měsíců i let prostě o to jako přijít o menstruaci. A v podstatě u chlapů to funguje podobně. Jo, takže... Já chci říct, že celkově hodně s touhletou hormonální nerovnováhou i spojená vysoká míra třeba stresu, jo, což je taky hodně důležitý, že člověk třeba může mít správnou stravu, může mít správně nastavený trénink, může mít tam i ty rest day, může tam mít i odpočinkový dny, ale stejně třeba v hlavě se furt stresuje, může to být ať už třeba z toho režimu, z toho třeba jídla nebo z čehokoliv, nebo to může být z něčeho úplně jiného, může to být ze školy, z práce, ze vztahu a to pak taky hodně ovlivňuje, takže umět se i jako psychicky. Pak nad tím večer přemýšlíš, pak špatně spíš. Jo, a právě ten spánek, jako to beru jako součást té regenerace, jo, jakoby, když to tak řeknu. A zase i ten spánek bychom tady mohli rozebrat do podrobná, že, jo, že bys neměl třeba dávat stimulanty, když máš večerní trénink, neměl bys prostě mít jakoby pozdě v noci nějakou jakoby jako námáhavou fyzickou aktivitu. Já sice teda půjdu za chvilku na kardio, ale jdu jenom na procházku na 30 minut, takže jako nic intenzivního, jenom a prostě, abych tam měl nějaký ten výdej. A pak si ještě na 3/4 hodinky sednu, vyklidním se, pustím si červené světlo, a abych měl, zapnu si filtry tak, zapnu si filtry na telefonu a vlastně všude červený brejle a už připravuju vlastně ten spánek, vyplavuju melatonin a připravuju to tělo na ten spánek. Takže prostě těch jako aspektů, který můžou vést k tomu, abys to zlepšil, je strašně moc, jako těch faktorů, který na tebe působí jako na člověka během toho dne jako hromada. Ale vždycky bych to stavil na těch jako základních věcech a nehledal prostě nějaký zázračný pilulce, prostě nějakou spásu. Jo, že si dáš 2 tablety melatoninu a prostě budeš mít super spánek. Takhle to nefunguje. Jo, je potřeba, aby to také do sebe zapadlo na všechno. Mm-hmm. Jsi třeba právě zmínil také to červené světlo. Máš ještě nějaké třeba vychytávky, které by si třeba vzpomenul, nějaký, nebo spíš jako vypíchnul nějaký, který, ať už to bude vylit cokoliv, jestli třeba využíváš rád otužování, nebo naopak saunu, nebo jestli si rád prostě jen tak lehneš do horký vany a tam se prostě zregeneruješ, odpočineš si, nebo jestli dáváš důraz třeba na stretching hodně, co tě uvolní, nebo může to být vlastně jakoby cokoliv, jestli tě něco napadá? Člověče, tyjo, asi asi mě jak nic nenapadá, jakoby mám nějaký tyhle ty rituály, ono možná mě to nenapadá právě proto, že já to už tam mám vlastně tak zažitý a tak zautomatizovaný, že mi to vlastně nepřijde. To přijde jako normální. No, přijde jakoby normální. Mm-hmm. Ale já vždycky jako všechno fakt stavím na té jakoby stravě. Mm-hmm. To je pro mě jakoby to nejdůležitější. Vím, že to tady opakuje jakoby hodně, ale takový nějaký vychytávky, no jak jsem zmínil, ty filtry toho červeného světla, pak třeba nedávat 6 hodin před spánkem prostě kafe nebo stimulanty nebo kofej, jo, aby to tělo prostě mělo čas se vyklidnit. Když jsi třeba říkal, že to stavíš hlavně na té stravě, kolik máš třeba jídel za ten den? Když vstanu, tak tam dávám hnedka jakoby teďka aktuálně protein a nějaký tuky, abych měl jakoby lehký žaludek na trénink. Mm-hmm. To asi nepovažuji úplně za jídlo, ale potom hnedka po tréninku mám prostě snídaní, pak mám svačinu, pak mám předtréninkové jídlo, protože trénu 2x denně aktuálně, a pak mám potréninkové jídlo, pak mám večeři a pak mám druhou večeři. Takže jakoby 6 pevných jídel denně. Mm-hmm. No, takže mám to vždycky prostě po 3 hodinách.
a vždycky mě to jakoby navazuje. Vždycky, říkám, vždycky to je jakoby po 3 hodinách, ať to je pre-workout meal, anebo post-workout meal. Prostě jo, vždycky to prostě navazuje. Takže 6 pevných jídel. A co se týče třeba pití vody, snažíš se vlastně, teď budeš nějakým způsobem, předpokládám, trošku manipulovat s tou vodou ten poslední týden před těma závodama, budeš nějakým způsobem asi rozpíjet a jinak se pak držíš v nějakém normálu, to ještě třeba kolik? Hele, popravdě já to jako nepočítám, já ani jako nevím, kolik vypiju, já mám prostě takový rituál, že mezi jídlama mám půlhodinový okno, kdy se můžu napít. Aha. A jo, mám to udělaný jakoby tak, že vlastně hodinu a půl po jídle nepiju a půl hodiny před jídlem nepiju. Kvůli tomu, abych si neředil žaludeční šťávy. Krásno, tak to jsem nečekal, to jsem u málo koho jako takhle viděl, že to taky dodržuje. A já to vždycky, když to třeba doporučuju klientům tohleto, říkám, hele, jako dáme tam tu mezu. A ten člověk je jako zvyklý, každý to sousto pomalu zapíjet, jo. A já říkám, hele, nedělej to, nech to tělo v klidu to vytrávit. A ty lidi jako, že cože, jako mám pít jako takhle takovouhle dobu až potom. A říkám, jako jo, opravdu. A fakt jako ještě moc jsem se s tím nesetkal, že by lidi to takhle jako dodržovali. No, takže to mám jakoby tam půlhodinový okno, vlastně hodinu a půl po jídle nepiju a půl hodiny před. Mm-hmm. Je tam mám půlhodinový okno, kde vlastně vypiju 2 takové prostě sklenice. Mm-hmm. Jo, vypiju jednu a za chvilku prostě vypiju druhou. A takhle to mám jakoby furt a potom při tréninku akorát prostě tam piju na pocit, ale taky se snažím jakoby dost to zavlažovat. A tam to nějak neodměřuju, ale většinou tak ten jakoby 1,5 shakerů vypiju, dejme tomu litr a čtvrt, jo, dejme tomu, tak to vypiju a nehledě na to, že jak já jim docela kaše, nebo tak mám 2 kaše denně, který zaliju třeba 400 ml nebo půl litrem vody. A tam taky přijmeš jakoby nějakou tu vodu. A když se ptal, jakoby, že budu manipulovat s tou vodou teďka v té nějaké jako super kompenzaci, tak vesměs já to nepočítám. Já prostě jenom o něco maličko zvednu příjem vody, než je můj normál. Jo, než je prostě pro mý tělo běžný standard a nemusíš prostě pít 10 litrů. Prostě úplně zbytečný. Ty to jenom jakoby zvýšíš, abys tomu tělu řekl, hele, máš toho dostatek. Ono toho má dostatek i teď, jo. Ale ty to jenom maličko zvedneš, abys mu řekl, jo, můžeš to vyplavovat, můžeš se toho trošičku zbavovat. A není nutný prostě, když piješ 3,5 litru denně, najednou pít 10. Ty ledviny dostanou prostě úplně zbytečně na prdel. A dělám to právě i se svýma závodníkama. Jim neříkám, kolik mají vypít. A jim řeknu, vypij o něco víc. Vypij o něco víc, než je tvůj běžný standard. A tím si nastartuješ prostě tu nějaký to vyplavování té vody, že to tělo nebude zadržovat. Protože ho najednou bude mít víc. Jo. A takže jakoby v podstatě udělám jenom tohle takhle úplně jednoduše, nějak se tím jako netrápím, prostě nevypiju 2 sklenice, vypiju 2,5 a za ten den mi to dá třeba litr a půl navíc, jakoby. To je bomba. Strašně se mě překvapil celkově tím přístupem, protože jsem jako popravdě, abych nekecal, tak jsem čekal, že budeš mít trošičku takový ty konzervativní přístupy, prostě klasický kulturistický, že to nebudeš nějak moc řešit, něco jako prostě červený světlo nebo pití během jídla, takže to se mě velice milé překvapil a musím i právě divákům, ať už posluchačům nebo sledujícím na YouTube, určitě se běžte podívat do popisku videa, tam budete mít odkaz právě na Instagram, takže mu tam běžte všichni hodit povinně follow a koukněte, protože to jako opravdu, jestli sami jste právě jako Luboše ještě neviděli, tak jako by ta forma je neskutečná, takže určitě mu tam běžte naházet follow a nějaký lajky, ať tam má i tu podporu i teď prostě na soutěž. No a já už bych se tě jenom zeptal na poslední otázku, jestli bys něco nějakým způsobem sdělil našim sledujícím, ať už prostě nějakou radu do života obecně, anebo něco klidně ke zdravému životnímu stylu, co si myslíš, že by bylo určitě dobrý zmínit. Taková moje jakoby všeobecná rada je, aby se lidi snažili začít nebo učili vnímat svoje tělo. Jo, jakoby nějakým způsobem, já vím, že ne každý proto má cit, ne každý proto má talent, ale jakoby snažit se.
A když už třeba děláš nějaký změny ve svém jídelníčku nebo ve svém životním stylu, tak dělat jenom drobné změny. Jo, nepřekopat to celé všechno od hlavy až k patě, protože ty potom nevíš, co z toho všeho ti vlastně udělalo dobře nebo špatně. Jo, takže nechat to jakoby projevit, prostě jíš prostě nějakým stylem nebo nějakým způsobem a teď máš možná podezření, že ti něco nedělá špatně. No tak to prostě trošičku, tak to vyřáď a nech to projevit. A nebo naopak zkus něco zařadit, co si myslíš, že by ti třeba mohlo pomoct a zase nech to projevit, ale vždycky jenom jednu věc, nepřekopat to celý, protože pak se vlastně nemáš čeho chytit a nevíš, co ti dělá dobře nebo špatně. A snažit se jakoby kriticky myslet. Protože dneska fakt těch informací na internetu je hrozná spousta, jeden řekne to, druhý to. Ono samozřejmě těch cest k tomu cíli vede několik. Jo? Není to prostě jenom jedna a ta správná, ale člověk to musí tak nějak klidně se nechte inspirovat někým, ale vnímejte se. Jo? Jestli cítíte unaveně, jestli máte prostě dobrý trávení, jestli vás to třeba nenadýmá, jestli máte dobrou stolici, na tom hrozně poznáte, prostě, jo, to je přece ta scénka v tom jednom starým českým filmu, teďka si nespomenu na název, kde tam takhle koukne do té latriny a řekne, no děda, ten nás ještě přežije, jo, protože prostě to taky je známka toho, jestli je všechno v pořádku. Je prostě vnímat se, neříkám zase se pozorovat až moc, ale když vám třeba někdo, i třeba váš trenér řekne, hele, dělej to takhle, a vy se potom necítíte dobře, tak to prostě konzultujte a nedělejte to prostě slepě, takže to je jediný správný, protože těch způsobů a cest je spousta. Takže jenom takový, jako, snad jsem to vysvětlil No, správně a vyjádřil jsem se dobře. já si myslím, že jsi to vysvětlil skvěle. Já s tebou naprosto souhlasím, jako co mi přijde ještě než horší, jako následování nějakého extrémnějšího stylu, ať už stravování nebo něčeho, byť to tomu člověku nedělá třeba dobře, tak aspoň nějakým způsobem se o něco ten člověk snaží a po nějakém čase to třeba fakt jako i když se nepozoruje, i když neumí vnímat to tělo, tak dřív nebo později prostě narazí na to, že hele, tohle mi prostě nedělá dobře. A co jako mi přijde právě ještě jako horší přístup je, když člověk se ani nesnaží nic jakoby dodržovat. Když je mu to prostě jako jedno, tak mi přijde, že to je mrhání jakoby svým tělem, jo, protože jako zdraví rovná se naše tělo a když prostě nemáme jakoby to zdraví, tak vlastně přicházíme postupně i o to naše tělo, takže si myslím, že je důležitý snažit se právě přesně, jak říkáš, vnímat to tělo, ať už se budu šířit, jako ať už se budu posouvat jakýmkoliv směrem, tak hezky jakoby sledovat se, za samozřejmě to nepřehánět, ale opravdu snažit se aspoň něco dělat. Vždycky se trošku zamyslet třeba, proč se cítím špatně a analyzovat to. Jo, nepředávat to třeba jenom takhle na toho trenéra. Prostě jo, on mi to takhle napsal, tak to takhle musím dělat. Ale prostě přemýšlet. No. Takže taková Přesně. rada na závěr. Přesně tak. Tak jo, tak bomba. Ještě jednou, pokud jste ještě to neudělali, tak se běžte podívat na Lubošův Instagram, na jeho sociální sítě, hoďte mu tam nějaký follow nebo like a pokud se vám líbí tenhle ten typ vlastně videí, tenhle ten typ podcastu, ať už posloucháte nebo sledujete, tak můžete i odebírat zde, tady na YouTube nebo na Spotify nebo kdekoliv vlastně to sledujete nebo posloucháte, budu moc rád taky za nějaký support. A tobě strašně moc děkuji, že jsi přijal pozvání sem ke mně do podcastu, byl to skvělý pokec, ve spoustě věcech prostě s tebou souhlasím, takže to mám radost, to je vždycky nejlepší konverzace. A ještě jednou děkuji a užij si dnešní večerní kardio procházku. Já ti taky děkuji za pozvání a trošku se omlouvám, že to bylo takový asi třeba kratší, ale mně se povídalo s tebou taky moc dobře a kdybys měl třeba v budoucnu zájem natočit třeba nějaký druhý díl, abych ti ten čas třeba trošku vykompenzoval a mohli jsme natočit i něco delšího, tak moc rád přijmu další pozvání, protože to bylo super a já ti moc krát děkuju. Určitě, budu se moc těšit. Já doufám, že i diváci by chtěli třeba vidět nějaké pokračování, takže to si určitě napíšeme, dáme si vědět a mějte se krásně.
Ahoj. Ahoj.